Tyršův sad je původně hřbitovem za městskými hradbami. Pozůstatkem tohoto období je například litinový kříž s Kristem na hlavní aleji. Nyní už upravené záhony a travnaté plochy slouží jen k rekreaci a odpočinku. V každém ročním období se můžete v parku potěšit pohledem na něco krásného. Zeď, která se line kolem celého parku, má dvě brány, které se na noc uzavírají. Vchod z ulice Botanická je nepřístupný. Vy se do parku dostanete pohodlně vchodem z ulice Kounicova. Nejbližší jisté parkovací místo je parkovací dům Rozmarín na rohu Kounicovy a Koliště. Páteřní komunikace je napříč parkem cesta s červenou zámkovou dlažbou. Povrch ostatních cest tvoří dlažební kostky nebo štěrkopísek. Součástí zahrady je ohrada s kozami kamerunskými. Můžete si prohlédnout i drobná domácí zvířata a ptactvo ve voliérách. Jako jedno z mála míst v republice má Tyršův sad záhon pro nevidomé a slabozraké. Je osázen nejedovatými rostlinami, výraznými po hmatu a vůni, kterých se můžete dotýkat. Popisky k rostlinám jsou v Brailově písmu. V dolní části parku se nachází rozárium. Růže zde rostou v upravených buxusových záhonech a na trelážích. Cesta je tvořena štěrkopískem. Tento výjezd z rozária je nejnáročnější, ale všechna místa mají několik příjezdových cest, takže se svahu můžete lehce vyhnout. Velké travnaté plochy využívají děti ke svým hrám. Pro ty nejmenší je připraveno hřiště s výraznými dřevěnými prvky. Zeď okolo parku vás odděluje od hluku města. Ani vám nepřijde, že hned za vámi je Rušná ulice. Staré vzácné stromy dávají stín a je spousta míst s krásným výhledem, kde si můžete odpočinout. Park je kulturní nemovitou památkou a vy si jeho kouzlo můžete vychutnat. Cítila jsem se tady velice dobře. Je to pěkné a klidné místo a co se týče bezbariérovosti, tak rozhodně vhodné pro vozíčkáře. Ano, je to tady velice krásné, taková krásná příroda, všude kolem rostliny a připadám si tady velice jako pohodově.